Tak, dobrý den, já vás zdravím u dalšího videa. Dnes si ukážeme, jak uháčkovat košíček, který má čtvercové dno. Úplně stejným postupem se můžete řídit, pokud budete háčkovat košíček, který má obdélníkové dno. Je to vlastně úplně stejné, jediný fígl je v tom, že do každého rohu vlastně píchneme dvakrát, to znamená, uděláme tam očko navíc a to z toho důvodu, aby se nám ten košíček nezužoval. Já nikdy nezačínám háčkovat z rohu, protože potom sami uvidíte, že v tom rohu je to takový jako těžší, tak aby se nám tam netvořil ten šev, tak já vždycky začínám háčkovat od někud takhle z prostředka z nějaké té strany, jo? Takže jdeme na to, začneme úplně stejně jako minule, jako u kruhu, takže píchnu si do nějaký jirky ze spoda háček, naberu přízy, tak ten konec kratší, který mi tam zůstal, překřížím si, chytnu si ho druhou rukou, udělám první očko, jo, mám první Včko a postupujeme dál, teď tam potřebujeme ten konec zaháčkovat, tak, takže píchnu ze spoda, vždycky ta první řada je taková těžší, tak, a protáhnu a zase další očko a protáhnu a jedeme dál, další očko, protáhnu. Pomalinku už se dostávám k tomu rohu. Tak, ještě jedno očko. Pořád tam zaháčkovávám ten kratší konec. Tak, a teď už jsem se dostala do rohu. Tady mám ten rohový, tu rohovou dírku, takže do ní píchnu dvakrát. Takže tam udělám nejprve jedno očko. Teď už jsem krásně zaháčkovala ten konec, který jsem tam měla a ještě jednou do té samé dírky píchnu jedno a udělám Včko. Tím pádem mi tady vzniknul roh, mám tam jedno Včko, druhý Včko a teď pokračuju dál tady do té dírky, jo? Takže pokračujeme, je to úplně stejné jako u toho kruhu. Zase, aby to video nebylo zbytečně dlouhé, tak já vám ukážu potom zase až ukončení té řady, ale to už z minulého videa umíte. Tak a já už mám uháčkovanou první řadu. Mně se to bohužel nevejde celý do záběru, ale aspoň takhle doufám, že to vidíte. Tak a vidíte, že v každém rohu mám dvě Včka. Takže tady jsou dvě Včka, tady jsou dvě Včka. Tady v rohu jsou dvě Včka a tady taky jsou dvě Včka, jo? Každý roh teda zdvojíme. Tak, teď si otočím to dno a hezky si ten vzor, jako u toho kruhového dna, ohnu takhle nahoru, jo? Že ten košíček, potom budu háčkovat směrem nahoru. Tak, teď si zase ukážeme ukončení té řady, ale je to úplně stejné jako v minulém videu. To znamená, tady mám první Včko, poslední Včko, povytáhnu si přízy, píchnu zevnitř pod dvě nitky, zaháknu si tam tu přízy, protáhnu dovnitř, chytnu si rukou, tak nepíchám tady do té mezery, protože by se mi tam příze, potom by se mi vrátila zpátky, ale píchám do prvního Včka, skrz na skrz a píchám mezi ty, mezi dva špagáty, jo, zaháknu, utáhnu, namotám si, protáhnu ven, skrz naskrz takhle, ještě jednou naberu, protáhnu. Tak a zase vidíte, mám první Včko první řady a tady už mám první Včko druhé řady a už můžu píchat tady do toho druhého Včka. Tady i vidíte vlastně dole, je vidět trošičku ta příze, kterou jsme si tam zaháčkovali. A takže vy buď můžete píchnout úplně po tu přízi, anebo klidně do toho Včka, ono to potom ve výsledku nebude vidět. Jo? Takže háčkuju druhou řadu a teď už píchám do každého Včka jednou. To znamená, že v rohu po každé budu mít ty dvě oka, ale nic už nezdvojuju, jo? Teď už se řídím ne počtem děr, ale počtem ok, které já už mám z té první řady,
Jo, tím pádem, když tam bylo třeba, teď si vymyslím, 30 dírek, tak teď tam těch 30 dírek mít, nebudu mít 30 oček, ale budu mít plus jedno navíc, druhý, třetí, čtvrtý, takže budu mít 34 oček, jo, což u kruhu bylo, když by bylo 30 oček dokola, 30 děr, tak bych měla 30 oček. Tady, dejme tomu, je 30 děr, ale budu mít 34 oček, protože každý roh tam mám jedno Včko navíc, jo, to jsem teď, počet jsem si vymyslela, nevím, kolik je tady dírek, je mi to asi i jedno. Takže zase píchnu do Včka, už jedu přes ten roh, další Včko, už nic nezdvojuju, protože jsem zdvojila v první řadě. A jedu dál, víceméně kolem dokola, úplně stejně jako u toho kruhu. Tak, já háčkuju nějakou čtvrtou řadu a ještě bych se ráda pozastavila u toho, kam přesně háček píchnout zevnitř, tak abyste to měli správně. To, že máme píchnout dovnitř do toho Včka, to už víme. Takže já píchnu takhle dovnitř do toho Včka a teď, abyste viděli, kam přesně píchnu zevnitř. Tady mám ty dva špagátky, to je vlastně taky Včko, akorát vzhůru nohama. Tak musíte ten háček píchnout přesně mezi ty dva špagátky, nepícháte, no mně to ani nejde jinam, ale nepícháte ani sem, tak abyste je měli vedle sebe, ani z druhé strany, ale musíte píchnout přesně doprostřed, tak to je jenom taková malá technická poznámka. Tak já mám uháčkovaných asi 8 řád a teď budu chtít poslední dvě řady vlastně udělat jinou barvou. A jak to uděláme? Tak, budeme pokračovat u ukončování řady víceméně stejně. To znamená, povytáhnu si tu přízi, píchnu pod dvě nitky, zaháknu za háček, protáhnu dovnitř, hezky to utáhnu. Tak, píchnu háček, zaháknu, zatáhnu. Tak, a v tuhle chvíli končíme. Doteď to bylo stejný, teď bych vlastně si namotala a protáhla bych tuhle přízi, kterou háčku. Ale protože chci jinou přízi, v mém případě budu napojovat bílou, tak v tuhle chvíli já si tam dám bílou přízi, protáhnu, tak jsem to měla utažený, protáhnu, zase tenhle kratší konec si překřížím, tak protáhnu, naberu a udělám očko. Tím pádem, to ještě srovnám, tak tím pádem tady už vidíte, že mám poslední očko, pardon, první očko v té poslední řadě této barvy a tady mám první očko bílé, to znamená nová řada. A samozřejmě starou přízi si ustřihnu, to vám řeknu potom, co s tím. Tak a teď pokračuju tak, jak jste zvyklí, akorát si tam musím tu bílou přízi do toho zaháčkovat, jo, to znamená píchnu do dalšího Včka, naberu, protáhnu a tak dále a tak dále. Jedu vlastně úplně jako na začátku v té první řadě, takže já si tam tu bílou přízi tak zaháčkuju, aby nebyl vidět ten konec. Tak, ještě kousíček, vždycky si to utáhnu, tak. Ještě jedno, dvě očka, tak. Tak, super. Tak a tady vidíte, že vlastně ta bílá příze je zaháčkovaná tady, takže není vidět. Tady mám hezký napojení, já se omlouvám, ale zvednu mobil takhle, jo, takže tady je vidět napojení té řady, je to hezky čistý, tak. A konec vyřeším tak, že vlastně já si tu ustříhnu, budu tu přízi mít takhle malinkou a potom si vezmu jenom tavnou pistoli a někam to tam takhle lípnu, jo, takže to vůbec nebude vidět. Ta tavná pistole je skvělá věc a na téhle přízi to drží úplně skvěle. Tak já mám košíček hotový, vidíte, že mám 8 řád touhle béžovou barvou, dvě řady bílou barvou a potom ještě ten lem. To už jsme si taky ukazovali v minulém videu, jak to udělat, takže já mám hotovo. Tady vidíte zezadu, to je vlastně ten šéf, který mi tady vznikl. Tady je vlastně ukončení, není to úplně dokonalý, ale myslím si, že to bohatě stačí.
Tak, takže košíček je na světě a teď už třeba stačí k tomu přidat nějakou cedulku a paráda. No a tady vlastně vevnitř mám jeden bílej koneček a jeden ten béžovej, takže v tuhle chvíli vezmu tavnou pistoli, jenom to takhle přitavím a elegantní zakončení. Mějte hezký den.